Agrosalon Země živitelka patří již půl století k významným akcím propagujícím nejen české zemědělství a potravinářství, ale také řadu dalších oborů. Letošní 47. ročník přilákal téměř 600 vystavovatelů, významné odborníky, politiky a především stále proudící davy návštěvníků. Významnou událostí celého veletrhu je slavnostní zahájení za přítomnosti nejvyšších státních představitelů a ústavních činitelů, včetně předsedy Senátu, ministra zemědělství a mnoha známých osobností. Na takto úspěšné veletržní akci nemohla chybět rozsáhlá expozice zemědělských a lesnických strojů různých světových výrobců, které na českém a slovenském trhu zastupuje společnost Manatech. Středobodem celého agrosalonu je udílení prestižních ocenění Zlatý klas. Vzácní hosté, dovolte, abych já vám poděkoval za to, že jste přijali pozvání na dnešní večer. Děkuji vám, že se zúčastňujete akce Země živitelka a dovolím si vám popřát krásný večer bez deště. Šťastná třináctka v tomto okamžiku, přihlašovatel Manatech CZ SRO a je to exponát Quick Control System s ovládáním QE Command. Ti nejlepší vystavovatelé převzali ocenění z rukou ministra zemědělství Miroslava Tomana, místopředsedy vlády Karla Havlíčka a dalších představitelů z oboru. Tak Manatech je vlastně tradiční vystavovatel na Zemi živitelce. Jsme tady vlastně už 20 let na výstavišti a tradičně jsme sem přivezli stroje Quick, což jsou čelní nakladače ze Švédska, a tradičně jsme sem přivezli stroje Meghail, což jsou stroje na zpracování písnin Syrska. Máme tady ale novinku, a to jsou nakladače Thaler z blízkého Bavorska. Přímo za mnou vidíte, to je vlastně stojan, jenom na které máme nasimulovanou montáž třech čelních nakladačů Quick ze Švédska. Quick je vůbec největší výrobce nakladačů na světě, považovaný za nejprestižnější. Když někdo chce říct, že má dobrý nakladač, tak řekne, my jsme tak dobrý jako Quick. Je to výrobce se více jak 60-letou tradicí, nejstarší vlastně výrobce nakladačů v Evropě. A možnost agregace je navíc jak 10 000 modelů traktorů. Stojíme u oceněného exponátu Zlatým klasem. Je to QCS systém, to znamená Quick Control System v kombinaci s QE Companion s vážícím a informačním systém pro kolový nakladače. My to máme primárně určený pro čelní nakladače Quick a zásadní výhoda spočívá v tom, že dokážeme naprogramovat dneska nakladač tak, že vlastně může pracovat jako poloautomatický stroj. Můžete si zvolit polohu nakladače dole, nahoře, úhel zaklopení nářadí dole, nahoře a vlastně dáte pouze příkaz tomu nakladači, kam má dojet nebo kam se má dostat, a on to za vás udělá. Představte si, že pracujete třeba na poli, nakládáte 400-500 balíků s kleštěma, takže si určíte dvě polohy, dole jak nabírám ten balík, nahoře jak ho odkládám na vůz, a jenom mačkáte tlačítko a jezdíte traktorem a nakladač to dělá za vás. Další velkou výhodou je, že každý balík, aniž byste museli zastavit pohyb toho nakladače, si přesně zvážíte a máte přesnou informaci, kolik jste na dané louce vlastně sklidil hmoty. A víte v porovnání s jinou loukou nebo s předchozím obdobím, že tu louku máte víc pohnojit, míň pohnojit. Máte prostě informace, data pro svoje rozhodování na farmě. Manatech má vlastní program lesní techniky pod názvem Woodman. Děláme lesní nástavby na traktory, na téměř všechny značky. S tím jsme poměrně známí v České republice. Ročně stavíme nějakých 30-40 traktorů do lesa. V dnešní době se hodně ale používají vyvážecí přívěsy. Zastupujeme 20 let na trhu švédskou firmu Treon pod obchodní značkou Multiforest, kde máme vyvážecí přívěsy od 6 do 18 tun nosnosti. Manatech se stal v roce 2020 výhradním dovozcem španělských mulčovačů od firmy TMC Cancela. To jsou tyhle ty krásné oranžové stroje za mnou. Jak vidíte, tenhle ten už má omlácená kladiva, protože to je předváděcí stroj. S tím jezdíme po republice, zákazníkům ho půjčujeme, ukazujeme, předvádíme. A jednoznačně máme pozitivní reakci od zákazníků, že říkají, ano, to potřebujeme, to je stroj, který dělá perfektní práci, takovej chceme. Gratulujeme ke skvělé prezentaci na agrosalonu Země živitelka a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.